Tak a nekecej furt. Dobrý, můžu? Jo. Jo, hej. Zdravím, přátelé, vítám vás u dalších bedvorosů s dvoma retardama. Cus! Můžete si vzít kolu a popcorn, doufám, že tu kolu vylejete a můžeme jít rovnou do hry. Jo. Já mám tu sneak gangbang pack, ty vole. Co ty je za mapu, ty vole? Já mám tu sneak gangbang pack. Hroch na tom. Jaký hroch, ty vole? To jsem je hroch, vole, místo bejsky. To není hroch? Jaký hroch? Lebo co to je? To je hroch, ty vole! To je hroch, vole. Co to je za hrocha? Nice. Počkej, musím zjistit jednu věc. He come that bullshit what up. Here come that bullshit what up. Here come that bullshit what up. Nebě bylo, kdybych to nenahrával třeba. Let's go, I'm gonna rushovat, there is some goldie. Ber si goldíky, vole, ironíky a choď rushovat, lebo elko špatný, chápeš? Však idem rushovat ty elko špatné. Lebo pak je brambora. Lebo tvoje máma je brambora. Jebneka. Možná jsme se to mohli jako nacvičit. To jo. Proto jako ty se uděláš na mojich bad defense. Nevypadá úplně zdravě. To nevypadá zdravě, Marku. Omluvte, že budeme hrát jako kriplové, protože jsme dneska ještě nehráli, jo. Takže proto Marku v bad defense vypadá tak nezdravě, ano. Ano. Kur! Ty vole. No. Já mám pokyn, vole, sen sloní. Ale já to utěžit rukou. Pojď. Sucha! Vážně! Moje píč! Co to je, ty vole? Vyžírání kily Marečkovi MP4. Víš, co je spicy? Hlavně, že to nebude ve 23 FPSkách jako minulé Bed Wars s Markem. Který bylo před roky. Bylo tak brzo? Tak brzo. Já o tom jim brzo. Ah! To je kokot! Když spadneš, tak jsem tě právě vyhrál. Já jsem se dosral úplně. Bože, vříky, vole. Marku, jdu dva kokoti. Ale kokot. Jo, okay, vole, 69 emeraldí. Daj mě emeraldí. Nedám. Já mu to staví, vole. Ale já jsem neměl jako dost, víš co. Sebevražda! Zabil jsem ho. Marku, já ti koupím Nadia Armor. Ne, kurva, já ho nezabiju, já jsem taký jelko špatný. No to seš teda. Já jsem tak domluvac. A je to vidět. To je bezdomec, bezdomec! Vambo combo. Bezdomec je za tebou, čurák, vole. Vambo combo. To je další bezdomec. Další bezdomec. To je bezdomec. Pomoc! A pomoc, zabij toho bezdomce! Bezdomec! Bezdomec, on má jumbles, to je bezdomec. On si pije ještě další hovno, ale. Martin, nezdrhej. On se zapálil, vole! To je kokot! Zapáleš, že stojí pipíka, vole. Spadne! On zhořel, vole! Bezdomec, bezdomec, bezdomec! Marku, bezdomec! Marku, tu máš emeraldí, kup emeraldy. Kup. To jsou žlutý bezdomci, kurva. Já na obloky, pomoc. Bezdomec! Pomoc! Pomoz ty bezdomovče! A dneska bza... Další! Zdrhej to, co bezdomovci! Co to je? Papirus, hovno, prdelus! Martin, já nemám fucking bloky. Martin, rado! Dělej! Já to přežiju, Martin, já jsem A Jan! Marka! Míleš to? Ne. Martin, ber to hovno! Sukabria! Martě, teď to musím vyhrát, teď jsem na drugách teda co? Co kurva? Kávo, co to budou ty týpci, se kterými budeme fightit zase celou hru, ty vole? On se tady, Martina. A super, vole. Však ne, ani na meč píš. On tak krutý, vole, on tak ručí! Však on nedosáhl knockback, kokot jeden. Okay, bye. Nemá nějaký antikombo. Nic je vody, ono snapíč! Ono snapíč! Mám TNTčko, Marku.
Mám atomovku, odpalíme je. Yes! Yeah! Harku, pojď, jdeme je zajebat. A počkej, my musíme nějak sejvnit, aby jsme se... Kokko! No, haha, nekře, posral jsem ti. To je Goldie, vole. Ne, nedám ti Goldie, jebo. Demonetizaci dostanu. To jsou demonetizaci, když ani nejsem demonetizovaný, vole. Ma, pojď potom bez armoru. Však je nejde hitovat, vole. Tak týbek má reč. Že vole, oni nemají prdel, oni nemají mámu, oni nemají, vole, komunist! Dobrý! Já zvukátník! Onku, proč hraješ Fortnite? Ne, hraj Fortnite. A v červení jdu ještě na něj, vole. Tak mě jebne, ty vole. Marku, lezu. Figaro, vole, to ani do hajzlu. Figaro, to ani do hajzlu. Ty vole, jinak odletěl. Co to kurva byl? Ká, ten červený je profík. Ne, a dá si gepu. To je sklo, vole. Zapomněl. Marku. Pomoc. Pomoc! Závěr skapu. Pomoc! Neskap. Ty seš kokot! Jak? Však on se kokot, vole, on se točí? A on se roztočil. No, on zatočí, on se roztočil. Já jsem se hitoval někdo opět do prděle a hitnul mě. I don't know where's the... AAAAAAAH! Kde se to za ten čurák? What's the fucking point of this shit? A zase tam, poslední tým momentálně. Když je to úplně v prděle, teď to mám prohraný, ale dobře. Ne, já nemám autokřikl. Autokřikl, ano. Port jeden. Proč? A právě jde jeden po mně, že ano? Jo. To jsem si ho totiž opravdu nevšiml. A má hacky. Já nevím, co má hacky, vole, ale prostě proč? Nesu třeba agresivní kokotko. Úplně prdilovat. No, no, najednou zdrhá, kidík, že jo? Najednou zdrhá. Ty píčo. On netuší. Ten je dobrý, vole. On netuší. A má dvě srdíčka. Jde za tebou. Je za tebou. Neumí pizza plesata. Kurva, já jsem si úplně otevřel Microsoft Store, vole. Pizza ples! Pleš! Bodybuilder. Bodybuilder. Aaaa. Ty čura. No možná ten týpek, vole, má, vole, z Austrálie. Oh fuck, nigga. Fuck boy. Aspoň normální ping. What the fuck? Jako, no, ta Alexa normální ping, jako, nemá normální ping. Já to tak silně mrdám. Tak jsi ale gay. A musím úplně tryhardit, ty vole. Protože mám úplně na hovno armor. What the f***? Dal mi prostě vlastně... Češko, fuj, nika, zajeb ho Marku, nebo L. Jsem běžel a já jsem ho jebnul. Já jsem ho plesknul. Já jsem ho plesknul po pěšce! Po pěšce? Hej, Martin, ne. KURVA! No. Aspoň něco děláš. Teď ho tu pěkně zajebu. No, najednou zdrhá, vole, kokot, no. Najednou jsi píča, co, vole? Suka! Proč jemu ten fireball funguje? Proč jeho ten fireball jenom nepodkope, vole? No, eze, niga.
Co? Chtěl bych takhle vlastně se dojít. Lebo jsi si rozbil, vole, pro... Jelej, nič. Nič? Ne, já ničím. Já mám zajebu. Je to dám. A další Matěj, vole. Matěj, Matějko. Je hoper. Matěj, je hoper? Co? Shady goes like, vole, fucking autotikách. Co to bojká, proč je to točí kebulou, nebo co se stalo? Suka. Já jsem chtěl jít po tobě, vole. Dobrý. On je diameč. Jak jsem dal na dva hity, vole. Tak nemáš být tak špatný. Já se radši komu šípy do pí. Marko, kup si šípy. To je to pro oba lepší. Tak skočil, vole, do vojdu. My jsme vyhráli. Aha. Takže já doufám, že se vám video líbilo, můžete zanechat lajky, odběr. Dejte odběr Murkovi, možná začne natáčet, jo, že jo, Murku, možná moc. Možná za pár let. Možná začne natáčet a já se s vámi prozatím loučím, takže